řešit každý ten případ fakt jako do detailu a rozebrat ho je strašně důležitý. Jednak abychom se mohli poučit třeba z historie a jednak aby ten člověk mohl dál jako svobodně žít, svobodně dýchat. Velký rozdíl je mezi šikanou a škádlením a ta tenká hranice často neurčuje to, co by měla. Největší cíl je poukázat na tu problematiku právě mezilidských vztahů. Na to motivovali ty dospělí se víc zajímat třeba o ty lidi, zlepšovali nějakým způsobem komunikaci a prostě v Česku nám přijde, že tohleto téma je tabu. Zároveň je to prostě velký pilíř našeho života a prostě bez vztahu, jako co bychom tady vytvářeli. A ta komunikace probíhá tak, že se nám většinou někdo svěří, napíše nám nějaký svůj příběh nebo jeho kamarád a zeptá se nás vlastně na nějakou radu. My prvé to s ním nějak probereme, zkusíme kamarádsky si s ním popovídat, ukázat mu, že na to není sám, že už my jsme v tom vlastně s ním. Pokud nestačí naše pomoc a ten případ je opravdu nějakým způsobem hodně náročnější, tak my sami voláme na linku bezpečí, jak bychom třeba měli zareagovat, co bychom měli udělat. Takže buď my sami a tam se poradíme my, anebo odkazujeme právě na linku bezpečí, odkazujeme prostě na školní psychologii, dokážeme napsat e-mail právě té škole, kde je problém. Tak to byly i případy, kdy nám holčina napsala prostě o půlnoci, když už jsme skoro spali, že už to nezvládá, že se chce zabít a i takový případy jsme museli řešit. Když to nedojde k sebevraždě, další nějaký jako ne tolik vážný následek je třeba, že ten člověk bude mít následky, ale na celý život. Nějaká ztráta sebevědomí, žádná chuť sebezáchovy. Prostě je to negativní, obrovská zkušenost, kterou ten člověk táhne úplně celým životem. Děláme motivační rozhovory, většinou se známíme osobnostmi. Natočili jsme motivační písničku ve spolupráci s jednou místní kapelou jako Litomyšlskou 345 a Davidem Krausem, který si sám šikanou prošel a ta písnička je věnována všem obětem šikany. Možná jsme přišli s novou metodou, jak tu šikanu ne jí vyřešit, ale jak jí předcházet, protože si myslíme, že je to důležité té šikaně spíš jakoby předcházet, než jí začít řešit až v ten moment, kdy už je. Svěřit se dá fakt jako všude, hlavně to někomu říct. To už je celkem jedno komu, ale hlavně to říct.